Tak jsme tady opět po roce. Koupil jsem polské černé uhlí, které bylo dokonce levnější než to naše bílínské hnědé. Takhle mi to hoří, 25% ventilátor, posuv 10 sekund, je to jako roztápím, takže tam samozřejmě to teď ručně obsluhuji. No a na zátop je ideální pelety, ručně do hořáku, do retorty a Pepo. Nemusíte se s tím vůbec, je to za minutu hotové, pohodit lopatkou černé uhlí nahoru. Samozřejmě dole už ve šneku je natočené uhlí. Po sezóně trošku vyjetého oleje na šnek. Pomůžete tomu, nebudete se to tak namáhat.